Ako by som dnešný zápas vyhrávali ste už o 3 góly, potom Rusky dali 2 identické rovnaké góly, potom ste sa zás dotiahli na 3 góly, nakoniec vyhra 7-3. Spokojnosť s výkonom? Tak spokojenost částečně, protože se nám nepodařilo hrát na 3 pětky, ta třetí pětka ty se nedařila, protože jsme stáli ze hry, ale myslím si, že jsme mimo ty poloviny, asi tak druhé třetiny jsme měli navrch a hráli jsme lepší. Tam Rusky nás trošku přetlačili, byli agresivnější, byli rychlejší na míčku a my jsme možná pod dojmem toho vedení trošičku zvolnili, a takže se tam trošku vyrovnalo, ale jinak si myslím, že jsme byli celý zápas lepší. Splnili jsme cíl, druhé místo na kvalifikaci, co by se na to povedali? Cíl byl postoupit, druhé místo bylo přání, třetí místo bylo, dejme tomu, jakási v uvozovkách povinnost. Takže určitě jsme spokojení s tím, že jsme postoupili na mistrovství světa. Už se nebude nikde psát, jestli jsme postoupili z 2. nebo z 3. místa, to je v podstatě jedno, ale teďka nás čeká obrovský kus práce, příprava na to mistrovství. Dobrá, tá otázka, že ako bude preberať príprava na majstrovstvá? O 10 mesiacov sú... Teprve teďka po té kvalifikaci budeme zpracovat plán, máme nějaké nápady, uvidíme, jak se nám to podaří realizovat, záleží i na finanční situaci svazu. Ako by ste hodnotili celý tento turnaj, atmosféra, fanúšikovia? Tak já si myslím, že to především byla dobrá propagace florbalu, že atmosféra na všech zápasech Slovenska byla vynikající, diváci nás povzbuzovali, takže já si myslím, že až se bude hodnotit ta kvalifikace a bude se říkat, jaká byla, tak já si myslím, že úspěšná.